Pro váš společný život bude důležité, aby jako základnou byla vzájemná láska. Abyste v sobě měli sílu mít v úctě jeden druhého a mít úctu ke svobodě druhého a jeho odlišnostem. Tato úcta spojená s láskou pak vytvoří něco pozitivního a krásného ve vašem vztahu. Na to nezapomínejte, zvláště když přijdou starosti a potíže. Právě v těch dnech bude důležité najít oporu jeden v druhém. Nebo naopak, budete muset překonat sebe samého a odpustit partnerovi. A to není vůbec jednoduché, ale tak potřebné pro zdravé manželství. No words to say it, but I'll find them over time. Vzhledem k tomu, že vám nejsou známy žádné překážky k sňatku, táží se vás, pane ženichu, zda dobrovolně vstupujete do manželství s přítomnou nevěstou, slečnou Monikou Chludilovou. Ano. Děkuji vám. Greener grass on the other side. It's just the simple truth. All that was wrong, you made it right. 'Cause you are the best part of me. It's all I hope everyone sees. Complete before you, 'cause you are
Slučujete své zájmy, povahy, touhy, své dobré vlastnosti, ale i ty slabé stránky. V vašem případě slučujete také odlišné kultury. Českou, evropskou, se senegalskou, africkou, které si nesete do manželství od svých rodičů. Abyste zde spojili své životy uzavřením manželství a slíbili si, že půjdete dalším životem společně. Jsem ráda, je mi ctí, že u toho mohu být a váš manželský slib za chvilku potvrdit. Thank you.